Co tady děláš, ty trotle? Vekna, to jsem neřekla. Kdo ti to řekl? Mike. Mike? Můj brácha Mike. Jsou z nás teď kamarádi. Tak ty se kamarádíš s Mikem. Tak No, já jsem tady. No, aha, nejde to. Bojíš se blbý jeskyně. tak jdeš? Nebo necháš odejít dítě samo do pouště bez dozoru? Beru to zpátky. Ty mi nepřipomínáš, bráchu. Jste naprosto stejný. Ale nemohl přece ovládnout sám sebe. Jak to víš? Protože to nedává smysl? Třeba je tady nějaký tajný průchod, nebo tak něco. No, jasně, jo, já jsem zapomněla na tajný průchod. Hledala jsi tam? Jo? A všude? Táhne se až k obzoru. Takže ne. Indie na píč. Prohledával ho roky, ale našel jen pár bezcenných cetek. Ale jednoho dne se podívá do novin Aha, takže v tomhle scénáři jsem strejda Erik. a já turistka. Ale chápeš, že tam nic nevykoukáš. Tam bydlím. Kterou vyrobil Henry jako jedna z nich, že jo? Jedna z nich. Jsi příšera. Co pak tak To vypadá? nevím, možná je to převlek, máš divný šaty a nejsi v kómatu.